Čočka nahoře, točím pravou. Dvojka. Flak teďka na naší třetí. OK. Jo, a tři kontakty. Kontakty zatím nevidím, točím na flak. Jo, vidím jednoho, druhého, třetího. Tak my s Ketem si bereme dvojici, ty si herovem toho samostatního, jestli vidím dobře, že jsou tři. Ten třetí teďka na 9. hodině. Točí proti mě. Rozumím. Točím pravo. Jo, a já jdu k němu z boku. Jdu za ním. Teďka střílel po někom ten. Jo, lepší. Jsem za tím samotným. Někdo bouchnul. Doufám, že to byl Němec. Jo. Pokačí. Jo, super, super. A já jí dostal od flaku našeho. To se taky stalo minulé, no. A Fokáč dostal jí jako pěkně, ale nevím, co mu to udělalo. Vpravý je tady Fokáč. Ty vole, flak teda bouchnul těsně vedle něj. Točím teďka vpravý za Fokáčem. Ke mně se přidává někdo tam je. To jsem já na tebou. Jo, pouštíš palivo, jo. A já jsem vpravý, za váma. No a se sundali jste tam ty? No, ten jeden bouchl. Jo. Jeden bouchl. Nesejmul ty a... Nesejmul, já jsem ho jako... Narval jsem mu na kabinu a tak. A něco, jo, to je další Tempest. Vidím Foresta. Ty vole, ty flaky jsou hustý, ty naše. Ale tamhle, no a ještě tamhle dobejš, no. Hoří, flak. Hoří, můj hoří. Jo, tak ještě tady musí být... To jsem furt střílí flak. To jo, ještě tady sakra někde jeden. Jo. Tamhle střílí ten flak dopředu, před nás. Okolo mě jaká bouchá malej, do prčic. Jo, on tady bouchá, ale on je dole tady a hoří. Pod Ketem je. Jednou jsem dostal, co hoří, no hele, tady. Teďka na mojí 12. kurz 355. Se mi to tady zbíhá nějaký, tyjo. Já jsem asi dostal od flaku, tyjo. Jdu po něm. Klidně pokračuj. Nemá jednu vejškovku. Něco schytal málo. Jdeš za ním? Ne, nechávám ho teda. To jsem moc rychlej. Tak já jdu za ní. Jo. A něco se upadlo. A skáče. A má dost, jasný, jo, něco tam letělo. A tohle je naše letiště, co jsme nad ním, ne? Ne, naše letiště je na třetí, mojí. Jo. Na druhý je taková housenka jako letiště, mně to přijde. Jo, jo. A pak je toto. Housenka. Přijde mi tak to všechno, stonožka. Jo, a i očima. Jo. Tak Praha volná, sjíždím vlevo. Dráha volná. Pěkně z tebe teče. No jo, mám rozstřílený úplně to. I směrovku a výškovku, všechno. Ta kabina je dobrá, tyjo. Vidíš, to jsem ani viděl, že takhle zádu. Spíš tak na okrasu jen. Aby na tebe tolik nefoukalo. No. Jo. Cabrio.